Přesouváme se na bod 16, osvěření pozemku pasivní číslo 680/9. Předávám slovo krátkému úvodnímu slovu panu místostarostovi Sedlíkovi. Děkuji, pane předsedající, sice nerozumím té poznámce, proč to slovo má být krátké, ale budu se snažit být krátký. Jde o řešení situace okolo pozemků, které, jestli vás mohu požádat, nejlíp je to vidět, když si vezmete tu přílohovou mapu, jestli je zcela zřejmé, o co jde. V tuto chvíli je situace taková, že na tom pozemku vidíte červeně zvýrazněný pozemek, na tom obrázku vidíte červeně zvýrazněný pozemek, který v tuto chvíli je celý bez toho žlutě označeného ve vlastnictví městské části, teda ve vlastnictví hlavního města Prahy s právem hospodaření ve prospěch městské části Praha 11. Zároveň je o kousek dál, vidíte v tuto chvíli dva označené pozemky, značené číslem 649/2 na 64. A tyto pozemky jsou v tuto chvíli ve vlastnictví hlavního města Prahy s tím, že část jich spravuje PSK. Cílem těchto operací je oddělit ten chodník, který vede podél té ulice Míry Výstavní, respektive těch pozemků, který se na to navazují, a to tak, aby ty chodníky byly ve správě TSK a naopak ty pozemky, které jsou dovnitř, na které tvoří zeleň, byly ve vlastnictví hlavního města Prahy s právem hospodaření ve prospěch městské části. Takže v tuto chvíli děláme první krok, totiž, že se rozděluje ten červeně označený nebo vyšrafovaný pozemek tak, že se z něj odděluje ta žlutě označená část přilehající k té komunikaci a ta se odsvěřuje na základě, jestliže to souhlasíme, naší městské nebo respektive magistrátu může udělat i bez našeho souhlasu. Ta se vlastně stává, vrací do vlastnictví magistrátu, do jeho práva hospodaření a bude se o ní starat TSK. To je krok, který odsouhlasujeme dnes s tímto hlasováním. A následně, jak je uvedeno v tom materiálu, naopak magistrát udělá to rozdělením těch zbývajících pozemků, které dneska nejsou označeny, a naopak ten 649/1 bude následně svěřen do vlastnictví, do správy hospodaření městské části Praha 11, tak, aby my jsme měli to, co tvoří tu zeleň, a oni měli ty ruské půjčky a TSK se mohou starat o ten chodník. To je smysl této úpravy. Je to na základě podmětu ze strany magistrátu hlavního města Prahy. Tak děkuji za středně dlouhé úvodní slovo a otevírám diskuzi. Uzavírám diskuzi, děkuji. Návrhový výbor obdržel něco? Neobdržel žádné jiné usnesení, takže hlasujeme o tom, co předkládá rada. Tak můžeme hlasovat nyní, kdo je pro, proti, zdržel se. Hlasování 52 bylo schváleno, pro 26 proti 0, zdrželo se 4, nehlasovali 2. A v tuto chvíli je mi to líto, protože mě to baví, ale musím předat slovo zpátky panu starostovi, protože jsou moje body, prosím.